z časopisu Architekt z roku 1906, myslím, který jsem objevil někde v antikvariátu a který tak jako vystihuje vlastně to trošku to mé vyjítí z jeskyně. Jo. A jak jsem mluvil o těch sochách a různých jako záležitostech v krajině, tak to je třeba socha, kterou jsem dělal právě na tom Mušově. A v pozadí jsem a to jsou jako další. Čili jakože ta atmosféra vlastně taková ta tvořivá atmosféra, která sem tam někdy jako opakuje, jak jako nezávisle na čase, tak tam byla. Možná zažíváte taky někdy. Tady je to trošku jako textu, trošku od Ladislava Hejdánka. Já to teda jako přečtu, abych to trošku zvážnil. Jo. Když už uvažujete o tom, že člověk byl stvořen k obrazu Božímu, pak nikdy nesmíme zapomínat na lidskou schopnost tvorby. A ono dávné lidské chápání Boha jako tvůrce, stvořitele by nebylo možné, kdyby člověk neměl své vlastní zkušenosti s tvorbou, s vytvářením něčeho dobrého, užitečného a platného. Nemůže být sporu o tom, že existují pobídky, aby se lidské aktivity tvorby nevyčerpávaly jen stálým opakováním téhož, ale aby se lidé řídili svým Bohem, který dělá vždy nové věci. To je možná i odpověď na ten dotaz toho s tím netradičním, jakože prostě... Ale to je v pohodě, jakože jenom jako navázání na to, že my vlastně máme dělat netradiční věci. Jo, že jako vnitřně pravdivý. A když jsem tradicionální, nebo když někdo je úplný tradicionalista, tak jako zase je pravdivý, že to dělá nově jako tradičně, jo. Ale jako pořád je to nově. Je to prostě něco, jako, co nám je vrozený, ta tvořivost. No a tady já si to něco přidá, jo, že zkoumám hmotu a její působení, vidím obraz božského v hmotné skutečnosti, stvořeného světa i za jejím povrchem. Jo, jakože vlastně já vždycky musím jako architekt převést nějaký jako ideje do hmoty, jo, že vlastně jako, takže jsem vlastně hmotař, jo. A v tomhle duchu vlastně chápu i to vlastní hledání a tu vlastní tvorbu. Já tady dám vlastně první statvičku. Vlastně vyvrcholením toho období vlastně těch plenérů právě byla Boží muka na Pražmě, což je vesnice, ve které mám nějaké kořeny, vedle Frýdku místku, kterou založil hrabě Pražmo. A tam vlastně na závěr všech těch plenérů, které se tam konaly, tak nás napadlo postavit Boží muku. Jo. Má takový trouhelníkový tvar. Tady je fotka vlastně ze stavby. Ta stavba je z kamenů z lesa a oblázků z řeky a stavilo nás ji asi 10, jo? Většinou to byli buď spolužáci nebo nějací známí, když jsme tam sešli a byla myšlena jako takový jako poděkování mým rodičům. Jo? A tak zároveň tak jako nějaký šém vlastně toho místa tam je daný. A tady vlastně technologie, kterou jsme to stavěli. A teď jsme vytahovali nahoru sochu sedícího Krista, což je typický slezský motiv. Většinou jako ten Kristus vlastně na těch sochách vypadá, on každý vypadá ve Slezsku. On většinou vypadá takto, jo. Já jsem akorát neměl odvahu vlastně dát tam tu opírající ruku, takže ten vlastně, když jsem ho sochal, tak má vlastně tu Viktorku a je dělaný ze
starého schodu z kostela tamnějšího, z pískovce. A to jsem ale nevěděl, že čím je pískovec starší, tím je tvrdší. Takže já jsem to asi sekal týden, nakonec mě zachránil tady vlastně vidět, jako ten s tou pleškou, člověk s tou pleškou. Je to rozmazaný, ale možná, nevím, jestli to poznáte, Leoš Boček. A asi jeden den mě pak jako tam pomohlo to sekat, aby jsme to tam vůbec mohli osadit, protože to je dělaný večer před tím, než jako byla sláva. Takhle to nějak dopadlo. Mám pak Trnovou korunu. Tam mám zajímavý příběh s odhalení, protože samozřejmě jak jsme to pak zahalili prostěradlem a byla tam jako sláva, že jo, a odhalení sochy, jo. A tak samozřejmě, jako, co se nestalo, prostěradlo se zaseklo o Trnovou korunu a dechovka hrála, že jo, se nevěděli, jako někdo letěl po žebří, jako něco, jo, začali se smatkovat a přišel, jako měl tam jako jeden takový básnický výkon, Jano Sedal, vlastně herec hadivadla, který jako naprosto suverénně přišel k tomu a strhl to s tou Trnovou korunu a situaci zachránil. Jo, a takhle to vlastně vypadá. Tady je vidět ještě trošku, ve středu je taková koule z červeného skla, což je vlastně ten šém. Takže to je Boží muka na Pražně, taková jako, dá se říct, iniciační stavba. K tomu patří tato básnička, který ale nevím už jako, kdo je jejím autorem, ale vlastně nějak tam, myslím, vznikla. A další stavbičku, kterou jsem si připravil, je ten kruhový kostel v Sazovicích. Uvidíte. Který má, i když je kruh, tak má jakýsi vztah ke čtverci a ten vám odhalím až na úplný závěr. Tam v Sazovicích vznikl spolek pro výstavbu kostela a ten vlastně někdy před 5 lety se začal aktivněji zajímat o to, že by se ten kostel postavil. Vlastně podle majetkoprávních vztahů a územního plánu bylo k dispozici několik pozemků, což vlastně je většinou nějak vybarvený, třeba toto, ale ty pozemky byly většinou jakože a jsou za obecním úřadem nebo za školou. Jo? Vždycky jakože vlastně takový divnej, sice jako třeba pěkně rovnej, ale divnej pozemek. Jediné místo, které bylo vlastně v pořádku, bylo to nejsložitější a to je úplném jádru obce. Takže já jsem se rozhodl vlastně ten kostel umístit sem. Vlastně ti jiní kolegové architekti jako vlastně ho zase dávali na jiné místa, jo? Že vlastně součástí toho byla i volba místa. To je vlastně v detailu, tam stál takový jako blok domu, který někdy v 60. letech se zbořil a od té doby tam nestálo vůbec nic. Takhle to tam vypadalo před stavbou, znamená hlavní komunikace, kolem toho normálně většinou řadový takový ty dlouhý jako domy, terénní převýšení asi 4 až 5 metrů, prostě místo stavby. No a já jsem vlastně, protože to má být zasvěcený svatému Václavovi, tak jsem pořád jako podvědomě hledal nějaký vztah jako k té době a taky to bylo jedno pojítko a druhý pojítko vlastně, jak se hmota dá trošku odhmotnit, jo? Takže že vlastně jsem se k ní zkusil chovat jako k papíru. A tak to je taková jako jedna ze skic ze začátku, jak by se dal vlastně papír nařezat a jak ho prohýbat, a aby to fungovalo jako prostor. Jo, a pak
Pak z toho začala vznikat jakási taková rotunda, která má nějaké prostorové členění a nějaký kůry, ale víceméně jako třeba tohle je skica, která vyjadřuje to přemýšlení asi nejvíce. Tady je pak ještě nějaká prostorová skica už počítačová, která klade ty jednotlivé vrstvy na sobě. No a tady je už jako ta stavba s okolní zástavbou. Tam vidíte, že to urbanisticky není úplně jednoduchý, že tam je takový vlastně něco tam chybělo. A ten kostel by měl fungovat jako bod v prostoru, jako takový úběžník. Tak tady to je, čili ta tečka, taková tečka, jakože nic jednoduššího jako tvar mně přijde, že už není. Zároveň tam vznikl nějaký takový jako rozptylový prostor veřejný jako před tím kostelem, který najednou, jako, kde se může shromáždit třeba 200 lidí, když je potřeba, nebo tak jako se nadechnout. Tady je to ještě z jiného pohledu. My jsme to zkoumali na různých modelech. Toto je pak jako ještě jeden fyzický model, který se dělal. A vlastně na tom se pak jako dotvarovávaly některé jako už větší detaily. A tady už na něm je vidět, že nejdříve jako vždycky, když se ta zeď odchlípla, tak bylo vidět celou její tloušťku, třeba těch 50 cm. Tady už je vidět, že to začíná směřovat do těch špiček, aby to vypadalo jako papír. Jo? Že vlastně i na té hraně vidím jenom jednu hranu, takže se v tom prostoru tak jako začínám cítit trošku abstraktněji. No a tady je pak už jako ten poslední model, který vznikal, byl už trošku většího měřítka. Tam se to skládalo po patrech a tady třeba díky tomu modelu třeba vznikl v suterénu nakonec obrovský sloup, který tam nemá žádnou, nebo skoro žádnou statickou funkci, ale připadlo mi, že suterén kostela musí mít jako nějaký pilíř, na kterém to stojí. Ta rotunda, jo, tady vlastně pohled na tu druhou stranu, kde jsou kůry a kde jich bylo více, my jsme to pak jako na tom modelu začali odřezávat, že už to bylo jako už tam toho hodně. Čili ten model vlastně nám v tomhle pomohl. A ta rotunda je to proto, že vlastně tam cítím jakousi souvislost s tou svatováclavskou dobou, jo. To žije kulturou, ta budova. No a tady je vidět vlastně už jako jak to funguje. To je suterén, kde díky tomu převýšení je jakýsi společenský zázemí, kde můžou být přednášky nebo oslavy, je tam nějaká kuchyňka, jo, můžou tam jako mladí mít kapelu a cvičit, je tam nějaký zázemí. Ta muzika je docela velký pojítko vždycky jako při kostele pro mládež, jo. A je tam kuchyňka a je tam ten sloup, jo, ten pilíř, jako, který tam vidíte, jo. Který vlastně bez něho by mě ta stavba přišla chudší. A to už je přízemí, kde vlastně tady je hlavní vstup do kostela, vlastně nějakým zálivem do toho prostoru. A nahoře vidíte vlastně ten presbytář, kde se odehrává to centrum liturgie. A pak nějaké prostory zákristie, zpovědní místnost a schody, které propojují všechny patra a kůry. Nebo dva kůry respektive. No a toto už je první kůr, na kterém vlastně tam vpravo mají být umístěny varhany. A tady toto je vlastně taková jako jedna oddělená část kůru, kterému říkají místní skybox. Jo, a donátor Sazovického kostela, že předpokládá se, že 13. května příštího roku se bude světit, takže do 12. května tam má povolené i kouřit. A nahoře už se prorýsovává vlastně světlík, který tam je. A to už je vlastně ten nejvyšší kůr, tady tenhle, a tam vlastně už dole pohled na varhany, že tam na tom druhém kůru jsou varhany. No a právě ta atmosféra toho kostela je vlastně taková, by měla být jako osvětle. No, pak vám ukážu. Tady ještě řez.
řezu jako nic složitýho, normálně šikmá střecha, světlík, suterén, jo, jako nic náročného suterén. A tady ještě pohled na ten válec a na ty odchlípující se, anebo naopak zapadající části, ve které je třeba zvonice. Kostel nemá věž, což bylo největším tématem hovoru jako celou dobu a jako periodicky každého půl roku přišel někdo, jako jestli tam nepostaví vedle ještě věž. Já doufám, že ne. No a takhle to vypadalo vlastně na vizualizacích. Jo. Nakonec jako se okna vlastně ustalily, myslím, na počtu 4 plus světlíků. No a pak jako vlastně, já to schválně tady jako promítám s celým tím průřezem, jo. Pak vznikaly nějaké skici, jak by mohl vypadat vlastně ten presbytář, protože to je jako jádro celého toho prostoru. Byla vybrána ta prostřední, jo. A ta se pak začala rozpracovávat dál. Tady nějaký skici ještě jako k tomu, jak by to mohlo vypadat. Skici třeba varhán, jo, taky už se dělají, taky už tam budou asi na té hotový. A pak jako detailní jako řešení zvonice, kterou někdo zná. A na nich je třeba nápis, na každém tom zvonu je jako komu je zasvěcený, kdo věnoval na to prachy. A pak když se všechny zvony jako takhle posadí dohromady, tak je tam ještě jako celkový text, třeba přijít Duchu Svatý, když se rozezní ty zvony, jakože to je vlastně jako slavnostní. A pak jako jsem se obrátil vlastně na Václava Kočího, který udělal vlastně ty texty a nějaké jako domyslel, nějakou svoji uměleckou zkratkou. No a tady už je osazování těch zvonů. Tam jsou takové jako konzoly ze zdí, které mají úchyty až tam někde jako za omítkou. A vlastně tou konzolou prochází elektrický drát jenom a uvnitř toho zvonu je takový jako motorek, který vždycky jako cinkne do toho zvonu, no, že vlastně je tam takový jako píst. Takže všechna mechanika je uvnitř toho zvonu, ten zvon samotný se vůbec nehýbe. To jsou zvony. No pak jako další téma jako byla čelní stěna a kříž, takže vlastně jak stvárnit kříž, případně s korpusem Krista. Zase jako nejdřív se to odehrávalo na skicách, pak teda je to trošku uprácený, ale na kresbách. A nakonec vlastně se dělala taková zkouška v prostoru proporci jenom jako ze dřeva a pravděpodobně se vyrobí z optického skla a bude zhruba těch proporcí. Tady už je zkouška vlastně jenom, že jsme měli vyrobeny asi ty kříže 3 a zkoušeli jsme, jako, který by tam byl fajn. Jo, tady zase klika. Klika do kostela svatého Václava mi přišla hodně důležitá, protože, jak každý určitě ví, ten svatý Václav vlastně první byl zavražděn, že jo, podle pověstí svým bratrem Boleslavem, anebo jeho kumpány. Takže při vchodu do kostela by člověk jako nějak si to měl připomenout do kostela svatého Václava. Takže ta klika symbolicky napodobuje vlastně to klepadlo, jako, které podle všech těch jako zachycení je na té svatováclavské legendě. Tak je do ní jako napsán první název svatováclavské legendy, která je vlastně latinsky, což je to Crescente Fide Christiana. Takže když za ní beru, tak se ocitám vlastně v jeho martyriu. A to taky bylo docela zábavný. To jsou konsekrační křížky, při kterých které jsou v kostele a na těch místech se při tom obřadu svěcení ten kostel maže, nebo biskupy maže bitumen, což je takový olej speciální. No. A já jsem jako furt jako si říkal, jako jak je udělat. A nakonec, protože ho maže vlastně tím palcem, jo, jako takhle,
tak jako jsme pro něho připravili vlastně přesně tu trasu toho palce, jako akorát, že to bude z bronzy. Jo. Tak jo, je to zhruba 7,5 cm, že je poměrně jako malinký. A někdy bývá 12, tady budou 4, že to jako bohatě vystačí. No a pak jako jsme se začali zabývat tím, jak to má vypadat vevnitř, takže podle té skici se udělaly pak jako obrázky a ten jako presbytář celý, nebo to, co tam vidíte, je o doteku, jo? Že to je vlastně klasický téma doteku nebo božího doteku něčeho pozemského, jo? Vlastně to v jednom místě, no. A znáte to určitě, seznáme Michelangelovy fresky jako stvoření Adama, kdy Bůh se dotýká vlastně Adama nebo ty konečky prstů, tak vlastně to je to stejný téma. Varhany zase, když se posunuli, no a toto je jako, tu fotku mám rád, toto je při žehnání pozemků jsme udělali z vápna kruh, vlastně jak ta stavba bude veliká, a pak někoho napadlo, že se do toho všichni zkusíme vejít. A naštěstí jsme se tam vešli. No a to je košile svatého Václava. Velmi drahá záležitost na svou dobu, někde z Orientu. Ale je to vlastně věc, která je o něm velmi známá a která jako nějak způsobem zapadá do té stavby, jo, ukážu hned proč. Třeba toto už začíná trošku vypadat jako ta jeho košile, že jo, ta výstuha betonových částí. Ale nejenom tak, jakože vlastně když do toho kostela vstoupím, tak i ta omítka vlastně je dělána specifickým způsobem, který připomíná tu košili, že se ocitnu jako v ní, že si oblíknu. Toto je lítí suterénu, pak jako stavba klasická, a pak jako už jako nějaké fotky ze stavby, tady je docela dobře vidět měřítko ve srovnání s okolní zástavbou, jo, tady na je to vlastně keramický zdivo hrázděný betonem, taková poměrně jednoduchá záležitost, konstrukční, nicméně samozřejmě tím, že to je v oblých tvarech, tak pro zedníky ne úplně jednoduchá záležitost. No, tady je vlastně už jako fotka skoro hotové stavby a tady jsou vidět i ty jednotlivé zářezy. Některé jsou ven a některé jsou dovnitř. A zase to je takový trošku jako, že by to mělo být jako, já nerad to slovo používám, ale něco jako yin a yang, nebo vlastně, že tam najde vlastně i taková ta, vlastně v té stavbě taková ta pevnost a mužská síla a zároveň taková jakási ženská křehkost na některých místech. Toto je pak jako konstrukce toho světlíku, který má dole trojúhelníkovou základnu a nahoře kruh. A protože je to tím pádem zborcená plocha, tak se tam vytyčila takováhle konstrukce a dopadlo to takto. A tady je zajímavá historka. Kdo myslíte, že, jaký řemeslo myslíte, že to jako dokázalo tu plochu udělat jako na stavbě? Jestli někdo je schopen? Někteří možná jo. Jo, že vlastně zborcená plocha dole trojúhelník, ten kruh má, dejme tomu, 2,5 metru. Jediný borec, který to dokázal vlastně udělat, tak byl klempíř, protože ten jediný si dokázal představit, jak to vlastně nabíhá vlastně ty pásy jako nějak v prostoru, když to ukládá a pak umítá. Tady to ještě z jiného pohledu, je tam akustický podhled a tady už je vidět trošku jako to rozptýlené světlo, které dopadá do vnitřního prostoru a nějaký zářezy na reflektory. No a tady toto už je vlastně kotvení té menzy k podlaze betonové, protože to muselo být udělané dřív než jako finální vrstva podlahy, protože samozřejmě tím, že se to dotýká v jednom místě, tak to kotvení musí být poměrně jako stabilní, takže to je kotvící plech a pak vlastně výroba té menzy, to je zrovna Pavel Jekl, který vlastně
vlastně dělal tu menzu a tady jsme nad korekcí modelu, že ten se musel jako ještě výrazně skorigovat, než jako šel odlít. A tady vlastně už je to vlastně po odlítí. Tohle jsou části, které se vyhazují, což jsou vlastně ty kanálky, jako, které vedou bronz do těch jednotlivých částí. A mě na tom fascinovala ta barevnost, jakože vlastně je to jako krásně barevné. A tady další borec vlastně z odlítky svatostánků, což je taková kapka zase bronzová. A tady už jako ten stejný kluk sváří na místě a vlastně tu vnitřní konstrukci přichycuje k té skořepi. No, tady to je zase zkouška nějaká. No a tady už jako sazovická parta vítězoslavně po osazení menzy. Tady vlastně uprostřed, vlastně tady toto, to je donátor kostela. To znamená člověk, který ho skoro celý zaplatí. A tady se dostávám vlastně k další části a to je vlastně to, jak jsme si říkali to umění, tak poté, co jsme oslovili Vladimíra Kokoliu, tak zde já sleduju skůru debatu nad jeho prezentací vlastně návrhu sazovickým a samozřejmě ta debata není jednoduchá, ale posouvá se po kručcích dopředu. Že je to tak, že tam vlastně na jedné straně bude svatý Václav, na druhé Panna Maria a uprostřed asi kříž. Tady je vlastně, jak by měl vypadat svatý Václav. On přináší hrozno, protože to je právě v té legendě, jo, že si sám pěstoval hrozno. Odkládá meč, jo, není to bojovník, no, samozřejmě jako je nahej, no, tak jako, trošku jsme narazili na to, že asi je nahej. Starší generaci se to úplně nezdá, jako, že Vlášek je nahej. A tady dole pak je křížová cesta, která má úplně intimní měřítko, což mi přijde výborný, asi 18 cm a zase jako ze stejné dílny. Tady zase nějaká jako vizualizace spíše té křížové cesty na té omítce. Jsou to spíš takové jako loga, takové jako siluety. Ale výborný právě ten kontrast těch obrovských jako postav, jsou asi 4metrový a úplně malinké křížové cesty. Tady toto je, já nevím, jestli tady jde zvuk. Jo, já to zkusím. To bude. Jo, tak to nepustím. Toto je 28. října letošní rok, kdy jsem si řekl, že vlastně já jsem si sám pro sebe tu stavbu nazval poetickým minimalismem. A jestli jako ty muzy výtvarný se mohou potkat s muzami hudebními, protože tam zároveň jako je poměrně pěkný zvuk, tam hrají zdí, tam nejsou reproduktory, ale vlastně jsou jako jakýmsi složitým způsobem jako bez dech a hrají celý ty zdí. A tak jsme si tam zkusili pustit minimalisty Filipa Glasse, Steva Reicha a Jana Garbarka a muzi se potkali. No a tady ještě pár fotek, jak vlastně ta stavba je umítnutá, což je zase takovým jakýmsi škrábáním, pometlem jako a trošku připodobnění právě té ošile. To už je fotka z interiéru, jak to asi zhruba vypadá, tady taky. A to se tam děje se světlem, jo. Toto je normálně vlastně ta atmosféra, která tam je, světelná. Vznikají tam jakýsi ohnízka toho světla, výčočky světelný a tak. To je třeba jako světlo z toho horního světlíku, jako když do něho začíná svítit slunko, tak vrhá přesně, toto je vlastně jakási čočka toho světla a pak vlastně různý ty rozptýlený světla.
to je taková jakási abstraktní atmosféra, která se blíží tomu, že možná existuje něco za hranici té hmotné skutečnosti. To jsou pak už třeba ty spodní a schodišťové prostory, které jsou ponechány v čistém betonu. To schodiště jako stužující jádro zároveň, takže ono muselo být jako z betonu. A tak nakonec jsme to nechali, jak to chlapi odlili a dali tam na nasvícení žáru. Toto je už jako samozřejmě ze stafáží. Já když jsem říkal Meženě Vandě, která je mimochodem také architektka, jestli že ta přednáška se jmenuje Architekt v praxi, tak se ptala, jestli budu mluvit o životě s ženami, protože kromě ní mám 3 dcery, tak to jsou které zmíní. A tohle je z 28. září na svatého Václava, kdy se světily zvony, tak jenom tak jako, abych ukázal vlastně ten folklor, který se tam děje, a že to je prostě živý. A vlastně na to svěcení zvonu přijelo 700 lidí, jo. Prostě to asi v Brně si nedokážu představit. Takhle to tam vypadalo. O tom všem nakonec vznikla i taková jako drobná publikace, která to nějak jako, ve které jsem si to dal dohromady. No a tady konečně to první téma, jak to souvisí se čtvrtcem, tahle kruhová stavba. Souvisí to se svatováclavskou kaplí, která vlastně nějaký určuje vlastně jakýmsi způsobem velikost té sazovické, aby to měřítko vzhledem k člověku bylo podobné a ta atmosféra vlastně podobná. Takže vlastně ta kaple je obsaná tomu vnitřnímu prostoru svatovícké svatyně, teda svatováclavské svatyně na Hradě. Tady vlastně, jak je ten obdélník, třeba to ukážu tady, tam je vlastně pohřeben svatý Václav a ten je tam i vlastně před katedrálou v bazilice, i před bazilikou v rotundě na stejném místě. A tady toto je to kruhové schodiště, po kterém sešel opilý Zeman. A tady vlastně se vchází z hlavní lodí, kde jsou možná ty dveře z Boleslavy, u kterých byl zavražděn. Ale jinak třeba ty vstupy, nějaký menza, obětní stůl a ty věci jsou na podobných místech. No a když vznikala ta publikace, tak jsme si jako udělali azimut. Jako ze Sazovic na svatováclavskou kapli. A tady vlastně z toho bodu, ze kterého to vychází, jo, tady to je místo, kde budou uloženy jeho ostatky, svatého Václava. A vlastně zbytek jeho, nebo skoro celý zbytek jeho těla, který se dochoval, je v té svatováclavské kapli. Takže když jsme si to spojili, jo, ten sazimut, tak prochází přesně středem toho jediného okna v presbytáři, který tam je, což mě potvrdilo, že to je vlastně asi správně. Ale jako, kdybych to chtěl možná jako ze začátku takhle vymyslet, tak nevím, jestli by to se stalo. Takže to je kostel v Sazovicích. A já teda mám ještě nějaké věci, ale nejsem si jistý, jestli už jako není jestli ještě jste zrali na to poslouchat, nebo už jako to ukončím. Tak to spíš řekněte. Jo, tak minuta pro ty, kteří chtějí odejít. A podle toho, kolik nás dostane, tak budeme nebo nebudeme. Já bych typoval tak jako 20 minut, ještě Máte
napsaný a poslali mi teďka práce, tak omlouvám se všem, kterým jsem neodpověděl, jo, pak to přišlo 160 mailů, ale všechno mi asi přišlo, jo, tak já to přes Vánoce nějak přišlo, tak abyste se neděsili, že vám bude Já čekám ještě jako na vás na kamery, ty chlopky, mají Jurek Lajma, ale bude tak. jsem si utěkl. Je tam to připravil věnovat tu jeho přednášku, prolídat z toho počítače. To se s ním teď tu chlopku, s ním jsou i zvuky, že teď mám tady, ale dlouhé je zvuk, třeba u toho další. Na domácích stránkách, tam se podívat na homepage. Tam jak jsou ty místa třeba? Asi nevím, jestli Jo, já myslím, že jsem to asi napsal. Ty už polovici asi, Ne, já jsem přišel jenom minutu, nebo byste být tady jako potom, nebo já? Já jsem napsal 15:36. Aha, já jsem ještě před morem. Takže to už ty hodiny běželo. Musím se jako za 4 hodiny chtěli napsat jméno. Ne, jako začal jsem od začátku úplně, to jsem nějak handicapovaný. Tak hlavně to, že se naučil 20 otázek. Jak to by ty otázky byla tady diplomová, ne? Stejně byla? Jsem si to včera. Si tebe nevíš, jak to bude stát v té realizaci, víš? Právě, jestli jako to tam není nějaká písemka. No tak, bude zítra? Jo. Aha. Ne, to mám teď. Tak ještě. Jo, ten rozpis, taková ta šílená barevná tabulka. A může ti zhrubat. Druhým kruhovým kostelem, který bych vám představili, je kostel blahoslavené Marie Restituty v Brně na Lesné, který na kterým pracuji trošku delší dobu. A je to takový docela zajímavý a i příběh. Tam už jako ten kruh a čtverec tak nějak jako se mírně rozešli. To je vlastně, myslím, že i narážka na soustředěnost ty vesnice, nesoustředěnost toho města. Ale vypadá to tam zhruba takto. To je vlastně to sídliště, o kterém jsem mluvil. Ono je výborné v tom konceptu, že okružní komunikace vlastně zásobuje to sídliště z venkovní strany,
takhle tam napojujou a vlastně celý střed je úplně bez aut, jo. Tam je rokle, ta rokle to je čertová rokle teda. A tam je vlastně úplně zeleno, je tam zeleň a tím si to sídliště vlastně zachová vlastně spoustu zeleně, protože do toho středu je fakt jako obtížný se dostat, kdyby někdo chtěl. Takže to je vlastně naprosto univerzální záležitost a geniální toho sídliště. To bylo Zdeňka Zounka a Viktora Rudíše. Viktor Rudíš potom navrhoval všechny ty občanské stavby a i vlastně tady tuto, která je tady v konceptu, ale to je vlastně místo toho kostela, jo? Vlastně, který jako zvažovali od začátku, že tam něco takového vznikne. No a jak jsem říkal, tak jako o tom kruhu, že kruh je něco dokonalého, božského oproti čtverci, který je takový pozemský a všechny civilizace to tak vlastně berou. Tak jsem si řekl, že vlastně je to vlastně ten kruh jako obrazem nebe, jo? Že vlastně ten kostel by mohl být takový nebe nad Lesnou, jo? Tak, že by mohl být a vlastně celý se toho ví. Já se vrátím teda na ten začátek, což je vlastně ten rok 91 a je to můj diplomní projekt u docenta Drápala tady. A to jsou vlastně takové jako jakýsi prvotní skici, jak se ti jako rozházení věřící z celé Lesné sejdou a vlastně ten tok modliteb bude jako strašně silný. Až tak silný, že jako nějak uhněte vlastně ten prostor, který je obklopuje, jo, ten toho prostoru. A tam vznikla vlastně taková poměrně expresivní návrh stavby, taková záře, kde uprostřed je kostel, na tom ostrohu, který je tady, tramvaj je věž a jsou tam pak dvě křídla, jedno je společenské, jedno byl klášter. Tehdy to bylo ještě navrhované pro dominikánský řád, který měl mít vlastně Lesnou na starosti. Takhle je vlastně nějaký geometrický princip, který k tomu byl vymýšlený a takhle vypadaly ty půdorysy. Zase uprostřed je ten kostel, tady je vidět pak nějaké jako ty společenské provozy a vlastně ty provozy, které jsou v klauzuře s jakýmsi jako dvorem, jako soukromým. Ještě jako střecha, to byla taková hvězdicovitá dřevěná konstrukce z překližky, vlastně takové vysoké překližky to byly, tvořící jako jakýsi hvězdicovitý řád a vlastně přicházející do pilířů dole. Zase nějak jakože jako objemnutí dvou postav, jako toho člověka, který tam je vevnitř. A takhle to vypadalo vlastně zvenku. Tehdy vlastně byla soutěž na Kostelnou Lesnou, kterou jsem vlastně se umístil na prvním místě se Zdeňkem Burešem, což byl vlastně jako ale jiný návrh. A tehdy jako v porotě ještě Zounek říkal, hele, ale kluci, zkuste to spolu, ne, jako tady jako Zdeněk jako má dobrý ty provozy a Marek zase jako má dobrou tu architekturu, tak možná když to dáte dohromady, to bude celý dobrý kostel. No ale nebyl, jakože nešlo to. A tak nakonec to dopadlo tak, že já jsem pak pracoval chvilku u Zdeňka Fránka a Zdeněk Bureš vlastně postavil tam tu na Lesné společenské centrum a Zdeněk Fránek vlastně tam měl jednu, protože to mě začala zajímat jako v tu dobu daleko více moje budoucí žena než nějaký kostel a Zdeňka Fránka zase ten kostel. Takže tam udělal pak jako návrh taky. A pak jako po asi 20 letech jsem se k tomu tématu vrátil v té nové soutěži nějaké, která byla jako vyzvaná, nebyly se 2 nebo 3 a tam už jsem jako to dostal.
Takže to byl takový příběh z kostela na Lesnou, ale ten nový kostel vypadá úplně jinak. Jo. Ten vlastně vychází z toho kruhu, který je zároveň jako blízký současné liturgii a který jako vyjadřuje něco, co je kolem. Jo. Jakože takovým typickým symbolem současné liturgie je společenství kolem stolu, jako připomínka poslední večeře, jo, kdy Ježíš tam sedí s učedníky, tak ten kruh jakože vlastně jako celý. To je vlastně i vyjádření jako zhruba té liturgie, jak si ji představuju na té Lesné, jo, že vlastně taková jakýsi vějíř v tom kruhu s těžištěm a ta vertikála z toho místa. Toto je vlastně ten stav současný, tam stojí taková bedna, to je to stávající duchovní centrum a Martina Středy se jmenuje a tam v té pravé straně je vlastně to místo, kde se bude stavět kostel. Takhle nějak jako si ho představuju a což když proběhlo v tisku a sociálními sítěmi, tak okamžitě samozřejmě to mělo své přívlastky, ale asi je to dobře, když to má své přívlastky. A tady vlastně vlevo je to centrum, vpravo kostel, věž spojící trošku vedle a spojovací krček, který vlastně je obslužný pro všechnu veškerou techniku umístěnou vlastně v horní části toho kostela. Tady je ještě pohled z centra, nebo z takového těžiště Lesné, do kterého je vlastně orientovaná ta veliká věž se symbolem kříže. A tady je od nástupu od tramvaje, kde je vidět ta věž nejvíc. Jo. Je to vlastně takový bod, který ukotvuje na tom ostrohu tu celou stavbu, jakože ji ukotvuje vlastně vůči tomu terénu a má tam docela dobrou urbanistickou vazbu. Tady je to pak vidět ze zhora a zase jo, tady centrum, kostel, věž a nějaký spojovací krček a ta věž vlastně odráží hlavní příchody odsáď, takže jako, když jako jdu do toho kostela, tak jako ta věž mě odrazí směrem do něj, protože vlastně jediný možný pozemek, na které je stavět, je tady toto. Nikde jinde se ten kostel stavět kvůli majetkoprávním stavům nedá. Takže věž mi vlastně tak nějak jako odráží do toho kostela, jehož hmota sice je vidět, a ten hlavní vstup, až když vstoupím na jakýsi plato. Tady je to ještě z druhé strany. A nahoře, když vystoupám na tu věž, tak je zvonohra, kterou známe ze Sazovic, a vyhlídková věž směrem na Brno. Jo, že tam vlastně prolíná jakási veřejná funkce společenská, která je i pro lidi, kteří s tím kostelem vůbec nemají nic společného, a ta věž vlastně nějakým způsobem je pro ně že to není pro ně jenom symbol něčeho, čemu nerozumí. A tady je vlastně to plato, které má zase sociální důležitou funkci, že vytyčuje prostor, který někomu patří, někdo ho spravuje. Není to na zelené trávě někde uprostřed sídliště, kde vlastně nevím, či to je, tak tohle patří prostě tomuhle areálu. Je to sice veřejně přístupné, ale když překonám vlastně buď schody z jedné strany nebo rampu z druhou, tak vím, že jsem v nějakém prostoru. To už je skica interiéru, kde nahoře vlastně je takové jako barevné světlo, ke kterému se asi dostaneme, a nějaký kůry, které tam plavou jako prostoru jako lodě. Tady už je vidět vlastně prostor té klenby. Je tam teda kupole a vlastně zase je tam obrovský důraz na světlo. Tady je jako interiér, jak by to mohlo vypadat.
tím, že já to horní kruhové okno, které jste viděli, tak z interiéru nikde neuvidím. Jo. Já ho mám za asi 3 metrovou římsou, je schovaný, takže vidím jenom odraz světla vlastně z těch barevných skel, které jsou v tom okně, tak vidím obraz na té horní kupoli. A jediné místo, kde je ten kruh přerušený, vlastně jako je ta zeď roztržená, je místo, kde je umístěný svatostánek. No a tady jako, to je pohled z letadla na duhu. Jestli jste někdo viděl někdy duhu z letadla, tak je kruhová. Jo? A to právě je téma vlastně toho okna nahoře na tom kostele, že tam je duha, že to je vlastně připomínka té staré smlouvy Božího lidu s Hospodinem, že teda potopa už nebude, a takže jako staré biblické téma duha. Toto je zhruba stvárnění té duhy, jak si to tak nějak teď představujeme. Tady je to v reálném měřítku, ten spodní pás, jo, že to okno je 80 metrů dlouhé a asi 4,5 metru vysoké. Tady je to spíš jako zvětšené, aby byla představa tak jako o těch barvách. A ta duha právě vrhá pak jako spoustu barevného světla dovnitř. A podle toho, odkud bude svítit slunko, tak si představuju, že ten interiér bude mít nádech do té barvy. Tady je zhruba popis toho, co je na tom zajímavého, že pod celým tím areálem, odsaď až dozadu, je suterén, kde jsou garáže, jak pro vlastně lidi, kteří budou přijíždět třeba do kostela a už nemají kde parkovat, tak pro komerční využití, že se pronajmou a budou vydělávat na provoz toho kostela. Tady ještě trošku skica té nosné konstrukce. Když se dělal geologický průzkum toho místa, tak ten geolog, když jako mě ho předával, já jsem se ptal, tak samozřejmě tak jo, jako jak to založíme, ale on říkal, no, znáte tu dálnici u Ostravy, jak se tak jako vlní? No tak to podloží je úplně stejný. Takže je tam nějaká škvára nebo štěrk z Královopolské, asi 9 metrů vysoká navážka, kde stala i řavová dráha, když stavili sídliště, takže celý to bude muset stát na pilotech, jo, až do té vlastně pořádné země, kde je Kotín skála. A toto je údorys, taková rybíčka, a vlastně mezi tím kruhovým kostelem a tím společenským centrem je vlastně ještě takový krček, kde jsou nějaký zázemí jako typu zákristy a dole byty, faráře a tak. Ta věž má trojúhelníkový půdorys a vlastně tu čtvercovou hlavu, a tady ještě na tom platu vzniká takový olivový hájek z takových těch českých oliv, už jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Mušnice nebo možná. A tady vidět řez. Tam je, v tom řezu je tam nasazena kupole. Jednak jsme dlouho zkoumali, jak ten strop má vypadat. Jo? Od jako takových těch břích, jak se dělají až po ten zepjatý. Ten zepjatý nakonec je jako působí daleko nadějněji, vždycky to břicho je strašně těžký. A taky vlastně nám to usnadnilo to rozhodování akustik. Že když jsme mu ukázali to břicho, tak říkal, že jako horší už to být fakt nemůže. A proto je i ta kopule asymetrická, jo? Že jednak jako z těch akustických důvodů vlastně odsák jako líp láme ten zvuk jako směrem tam. A jednak když nemá přesný střed, tak vlastně vaše oko je tak zmatené, že vlastně když se do ní podíváte, tak úplně na první pohled nezaostříte, jako kde co je. Jo, že, je to docela zajímavý, já jsem zkoušel na asi takovým modelu a fakt jako mi to trvalo tak třeba 30 vteřin, než jsem zaostřil. Tady vidíte, jak tam jde denní slunko a umělé světlo.
tady je vlastně vitrání, zase umělé a přirozené. A ta akustika, která je poměrně složitá disciplína. Jo, ale je tam zavěšený i taková jako odrazová plocha přesně nad kněžištěm, která by měla odrážet zvuk mezi vlastně ty posluchače. No a tady je takový vánoční pohled, to je ta ponorka s periskopem, jak to tomu začali říkat na Lesné. A takhle nějak si to představujeme v noci. To znamená, že i to světlo vlastně z toho okna by mělo svítit a ta lucerna věže neměla by být nasvětlená ta stavba, jo, jako taková. Přijde mi to vlastně pro moderní kostel úplně zbytečné, aby se nasvětlovaly ty zdi. Takže jako jenom by jako, tak jako luminescenčně byly nasvíceny ty hlavní body stavby. No a tady je ten stejný pohled letadla. Tam možná bychom se mohli podívat, ale nevíte, jaké F-ko se mačká zpět? Jo. Tak paní z paneláku bydlí asi, no ne, to tady neukážu. Tady někde. Ale jakože fakt daleko. Takže tady vlastně velmi dobře znají jako tady ty všechny věci tady Honza Vodička a Martin Kopecký, který na tom už jako nějakou chvíli dělají. Tak se můžete zeptat na nějaké historky z natáčení. A ještě mám takový filmeček. Jak to tam asi bude vypadat. No. Se bude trošku sekat. Jinak do toho kostela vedou takový obrovský vrata, který na sobě budou mít jakýsi ještě neznámo jaký pojednání právě při tom vstupu, že vstupu zase do toho prostoru. Původně tam měly být otisky rukou lidí, co přispějí penězma, ale to jsme opustili, takže tam něco taky bude. Tady jsou takové jako kůly, jako choroše trošku. A vlastně ten interiér vlastně by měl mírně působit jako taková měsíční krajina. Tam jako taková ta apsida se svatostánkem a pak horní svět. Tady je vidět, jak se stmívá. Takže já doufám, že takhle to uvidíte zhruba za 2,5 roku. To je asi ode mě dneska všechno. Děkuji moc našemu dnešnímu architektu Štěpánu. Diskuze už byla, ale přece, jestli teď máte ještě chuť se třeba pod vlivem toho, co jsme tady slyšeli a viděli, zeptat na něco, máte možnost, prosím. Já se chci zeptat, to posledně o akustiku, že to je problém, tak jak to teda řešíte běžně? Třeba v případě soutěží, jestli už tam vstupujete s nějakým akustikem a očekává se od toho, že to bude nějaké řešení, nebo je to se snažíme to řešit už jako trošku empiricky a intuitivně.
Nicméně, když už pak je to samozřejmě se realizuje nebo má realizovat, tak jako to řeší akustik. Ale akustik patří k té profesi, kde to je absolutní alchymista. Jo? To znamená, že jako, není to jednoduchý s ním, jo, taky. Já jsem jako jednou třeba dělal návrh hudebního sálu, jako kde měla být jako absolutní skvělá akustika. Tak jsem přišel z akustiky a říkám, hele, mě je úplně jedno, jak to bude vypadat, jo. Prostě, aby tam byla akustika, jaký to má mít teda tvar, jo. A on říká, no já nevím, jako navrhni tvar a jaký to obložím, jako. Jo, čili on jako ten akustik vlastně spíš jako je zvyklý řešit nějaký problém, ne jako, že by koncepčně jako uvažoval o tom, jak třeba celý ten prostor má vypadat. Že on ví, že klasický krabice od bot jako dobrý, jo. Jako to funguje. Ale ví, že kruh jako ne moc dobrý, jo. Ale jakože je to prostě jakože pak na dlouhou debatu, co s těmi povrchy. Tady jsme mohli třeba změnit ten strop, jo, což jako mu pomohlo. Můžeme tam dát rezonátory do zdí, bude tam jako strašně moc rezonátorů ve zdech, jo, což jsou černé díry na zvuk, jo, tam prostě vlítne a už nevlítne. A budou tam vlastně ještě nám pomáhají trošku ty kůly, které budou obloženy dřevem. Jo. Ale jako v akustice té současné je to tak, že ty současné stavební technologie moc nepřejou. Jo. To znamená beton, prostě nějaký jako leštěný, třeba betonové podlahy zase, jo. To jsou věci, kdy se všechno odráží, je to všechno pevný, jo. Je to všechno jako napjatý, takže to je jak membrána, která začne vibrovat, takže je to fakt jako, ta současná akustika funguje spíše na obkladech. Takže na Lesné třeba jsme řekli stop obkladům, jakože tudy cesta nevede a museli jsme přepsat jako do vnitřku toho betonu, což vlastně tam musíme teda odlít dutiny s akustickou izolací, uvidíme, jestli to povede. Takže krabice byl dobrý, kruh nedobrý. Já bych ty diplomce, je to docela podobný Frankovým velkým Opatovicím, tak jste to vyslovně pracoval, tak jestli je to nějaký zeitgeist, nebo jestli jste se třeba vzájemně ovlivňovali? Je to vlastně spíš jako, že jsme v té době měli oba dva strašně rádi toho Imre Machovce, tak k němu směřují ty stopy. Ty Opatovice asi vznikaly v podobnou dobu, jo. Ale myslím, že ty kořeny jsou u toho Machovce. Takže tam jsme byli u něho i spolu. Ale jako je to tak. Mě by zajímalo možná, vy jste navrhoval baldachin, když byl v České republice na návštěvě Benedikt XVI. Jestli tam třeba probíhala nějaká konzultace toho s Vatikánem nebo s někým od Svatého stolce, jenom taková zajímavost. Probíhala. Přijel tady, ne teda on, ale jako poslal tady svého vlastně ceremonáře, toho Mariniho, který vlastně furt jako ceremonářem akorát svlíkl krajky a už nenosí krajky, jako už je to i strožejší. A na brněnském biskupství je nenapadlo nic jiného, že o tom asi jsem věděl nejvíc tu chvíli, že to vedení jako za celou jako tu zdejší stranu povedu já. Jo. A což bylo strašně jako na jednu stranu jako fajn, ale na druhou stranu Marini je naprosto zkušený vyjednavač, takže přesně věděl, jako, co kdy, kde má zjíst a kde zaútočit. Takže já jsem se chvílema cítil jak malý kluk, protože bylo to fakt zajímavé. Ale jako proběhlo to dobře, jo. Jako ta debata hlavně byla o penězích, jo. Takže ten návrh byl jako součástí té debaty a ten proběhl dobře, ale pak ne, když jsme se začali bavit o penězích, tak se projevil jeho duch a měřil jako naprosto přesně jako věcí. Takže jo, setkali jsme se tam.
se účastnilo neuvěřitelné množství státních složek, orgánů, organizací, od, já nevím, samozřejmě město, kraj, biskupství, kancelář prezidenta, protichemické, protijaderné jednotky. To bylo neuvěřitelný jako aparát, jo, který do toho... Tak přátelé, není další dotaz. Děkuji vám všem, děkuji vám za účast na celém cyklu Architekt v praxi, který, myslím si, věřím, že byl velmi obohacující jak teda pro vás, tak i pro nás s kolegou Šmídkem a kolegou Kratochvílem jako organizátory. V letním semestru předpokládáme, že nějakým způsobem navážem, pravděpodobně ne tak v hustém rytmu, ale budeme se snažit a budete o tom včas informováni. Takže děkuji vám, děkuji panu architektu Štěpánovi a přeji hezké svátky.